Velkou výhodou je, když máte učně. A v dnešní době, kdy je nedostatek kvalitních zaměstnanců a mladých lidí, kteří chtějí pracovat, ukážete mu cestu a pak je velká šance, že může u nás v Grand Cru pracovat třeba dalších 10 let. Moje jméno je Honza Punčochář a jsem šéfkuchařem restaurace Grand Cru v Praze. Klánovická škola mi v tom dává hodně velký plus, protože učí podle kulinářského umění, takže učí je správně, jak se dělají základní věci, takže když přijdou ke mně, tak už si to jenom vyzkouší v praxi a můžeme to rozvíjet dál. Vybral jsem si klánovickou školu protože mě navštívil pan ředitel a představil mi její koncept, který se mi velmi líbil, takže jsem si zvolil je a již s nima rok spolupracuji.